Dámy a pánové, vážení přítomní, děkuji vám za pozvání na vaši konferenci a zároveň se velmi omlouvám, že nemohu přijet. Mrzí mě to tím víc, že téma vaší konference mě neobyčejně zajímá. Přemýšlím-li o tom, co se stalo po těch velkých změnách v roce 89, za těch 20 let, které si dnes připomínáme, co se stalo především ve sféře ekonomické, tak musím říct, že jsem několika věcmi překvapen. A nejsem překvapen, že jsem překvapen. Já si myslím, že opravdu je projevem pýchy, když si někdo myslí, že kompletně všechno ví dopředu, že je schopen předvídat, že je schopen přesně vědět, co přijde. Takovou pýchu měli marxisté a mají komunisté. To vede samozřejmě k tomu, že když ten svět je potom trošku jiný, než podle ideologie by měl být, tak začne být trošku násilně deformovan tak, aby té ideologii odpovídal, což může skončit koncentračními tábory. Byl jsem překvapen a mile překvapen a zdaleka ne asi jenom já tím, jak rychle se obnovil smysl pro podnikání. Tady u nás velmi rychle vznikl bezpočet malých, středních firem, velkých podniků, akciových společností, živnostníků, to jsou statisíce lidí, kde kdo v něčem začal podnikat. A mně se po těch desetiletích, kdy bylo absolutně všechno státní, zdálo být nepravděpodobné, že to tak rychle půjde. A šlo to, to znamená, že města rozkvetla, nebyly všude stejný nápisy potraviny, jak v celé zemi. Ta uniformita toho komunismu se začala hroutit, objevily se nápisy rozmanité v obchůdky, začasté s nepravděpodobnými tovary. A to bylo samozřejmě velmi dobré a milé překvapení. Méně milé překvapení bylo, kolik zároveň se zmobilizovalo podvodníků, šejířů, takových mafiánů, kteří ihned vycítili ty všechny skulinky a cestičky, kudy se zmocňovat majetku a rozmnožovat ho, aniž dělám něco pro jeho skutečný rozvoj, pro tvorbu nějakých skutečných hodnot. To jsou lidé, kteří jenom obskakují peníze a parazitějí na těch, kteří něco reálného dělají. Ono vlastně asi se to dalo očekávat, protože tak gigantická proměna celé vlastnické struktury, naprosto všeho, asi musela být tímto provázena, tím spíš, že musela vznikat velmi rychle naprosto nová legislativa, určité regulace, pravidla té hry a začasté tvorba těch pravidel pokulhávala za fantazií těch šejdířů, kteří vždycky o něco předběhli tu legislativu a nějakým způsobem využili té otevřené situace. Samozřejmě, že vznik této podivné mafiánské vrstvy takových úplně nových velkokapitalistů a velkopodnikatelů, samozřejmě, že začal tlačit na tu sféru politickou formou rozmanitých typů lobbingu a podobně. A najednou se zdálo, že ta politika jakýmsi způsobem chřadne, upadá, je divná, že je velmi ovlivněna tím, že ti největší šejdíři nejsou stíháni, nejsou odsouzeni a
zatímco ti malí spíš. To všechno není dobré, ale souvisí to právě s tím velikým přesunem majetku. No a druhá věc, kterou je ovšem třeba zmínit, je ten celkový civilizační pohyb. My nemůžeme na pouhou proměnu poměrů v zemích dříve takzvaně socialistických, nyní snad kapitalistických. My nemůžeme tu proměnu vidět jako cosi ve vzduchoprázdnu. Za ta desetiletí komunismu se samozřejmě proměnil celý svět. Nazývá se to globalizací. Všechno je nadnárodní, všechno patří takovým, nebo nepatří všechno, ale ohromný vliv mají takové ty ohromné nadnárodní společnosti, které valí ten traktor té moderní civilizace bez ohledu na bezpočet nebezpečných důsledků, které to má, ať jde o rozsah a typ lidského osídlení na země kouli, ať jde o vliv na klima a tak dále a tak dále. To je druhá stránka věci, na kterou bychom neměli zapomínat, a v této věci by měli pravděpodobně politici z těch nových demokracií a z těch starých spojit své síly a hledat způsoby, jak myslet skutečně na budoucnost a ne jen na ten okamžitý zisk, aby něco po těch našich generacích smysluplného zbylo, aby bylo nač navázat, aby svět nebyl stále beznadějnějším dějištěm prohlubujících se protikladů a různých neštěstí. Já přeji vaší konferenci úspěch.